Jako další výrobkem, která firma přichází na náš trh i slovenský, dalo by se říct, je tato přepravní bedna, která je ve dvou výškách, na vysoké rámky a rámky nižší. Vysoká je na Adamcovou míru 240 až 300 a tato nízká je od těch 240 dolů. Do této přepravní bedny, která je štosovatelná, tato přepravní bedna je na 8 rámečků, rámkové míry, s tím, že mezerníky, které tady jsou, můžou být a loučky horní od 25 do 27 mm, protože někteří včelaři mají rámečky širší. Jak vidíte, rámeček tam drží, takže i když se s tím zavenguje, takže vám rámečky drží vám tam samostatně jeden. Nestane se vám to, že když to přepravujete, máte poloprázdnou bednu, tak vám ty rámky sjedou a máte to potom na jedné hromadě. Proč na 8 rámků? Roky přibývají, síly ubývá a abych pravdu řekl, těch 11 rámků, co přepravuju v těch starých bednách, je na mě moc. A než abych tam dával nějaké hřebíčky a vymezovací kolíčky a podobně, tak jsem došel k názoru toho, že by si naši včelaři zasloužili novou bednu, která je hygienická, dá se umývat, dá se použít i na jinší věci a dá se štosovat, to znamená, že se dá štosovat, že se dá je zasunout tady jedna do druhé. Z hygienického hlediska jsou tyto bedny umývatelné, takže se nemůže stát, že med, který tam budete mít na spodku, můžete pozbírat a můžete ho dát skrmit včelkám bez nějakých problémů. Pod nižšími rámky v této bedně je prostor, když budete dělat i divočinu mít, můžete to naházet dovnitřku. Výhodou této bedny je to, že když máte cementový med, můžete naskládat rámečky, zaplníte vodou a rámečky se vám budou vyluhovat od tohoto medu, takže vám to trochu pomůže. Další výhodou této bedny, že tato bedna není pouze na rámkovou míru 39-24, jak vidíte, je tady prostor, ale máme i přátelé na Slovensku, takže posunutím této přepážky, když potřebujeme slovenskou béčkovou, tak tam posuneme o jedno políčko dál a vleze nám tam slovenská béčková míra. Bedna je dostatečně hluboká, takže můžete použít u této vysoké bedny až 30kové rámky, které se u nás používají. Jak 39, 24, tak i jinší. Vyjmutím tohoto rámku a posunutím této lišty dozadu až můžeme používat rámečky na Landsrod, které nám tam krásně vlezou, s tím, že tam máme zase ty 4 mm a jak vidíte, rámek tam drží. Bedna na přepravu je zde z boku připravena na uchycení prstů, tak aby nám nesklouzávaly dolů. Víko, které zde dáváme, je štosovatelné taktéž. Po zaklapnutí do sedacích ploch tady máme 2 ouška, které můžeme v případě nutnosti povrtat, dát tam závlačky a můžeme bednu použít i na přepravu živých včel. S tím, že tady firma dodá do budoucna bude vyrábět bednu s otvorama, kde bude nerezové sito a můžete přepravovat živé včely.